Takže ERDI index. O co v podstatě jde? ERDI index vlastně jakoby vychází z reálného kurzu. My jsme jakoby reálný kurz v podstatě v tom předcházejícím videu řešili a tam jsme dospěli k tomu, že vlastně ten reálný kurz se v podstatě vypočte jako nominální kurz krát zahraniční cenová hladina lomeno domácí cenová hladina. Jo? Takže reálný kurz se vypočte jako nominální kurz krát zahraniční cenová hladina lomeno domácí cenová hladina. Jo? A to je právě ten reálný kurz. Tak. No a teď v podstatě, když jakoby víme, jak ten reálný kurz vypadá, jo? Pokud se s ním chcete nějak blíž seznámit, tak se stačí podívat do toho předcházejícího videa. Jo? Tak v podstatě my jakoby z toho reálného kurzu nějakým způsobem odvodíme, co vlastně znamená ten ERDI index. Ale k tomu ještě potřebujeme takzvanou absolutní verzi parity kupních sil. Ano, absolutní verze parity kupních sil. Tak, my se vlastně musíme jakoby zabývat tím, co tohle jakoby vlastně znamená. Jde vlastně jakoby o to, že absolutní verze parity kupních sil je jakoby speciální úroveň kurzu, nebo prostě speciální výše určitého kurzu, která jakoby se používá při statistickém srovnávání. Co to znamená? Vemte si, že tady bude mít USA. Jo, a dejme tomu, že v USA se prodal tenhle ten jeden počítač. A ten jeden počítač se tam prodal za jeden americký dolar. Jo, a nic jiného se v té zemi neprodalo. Jo, jenom tenhle jeden počítač za jeden americký dolar. Jinak řečeno, v podstatě můžu říct, že HDP USA je jeden americký dolar. Jo, to znamená hrubý domácí produkt této země je jeden americký dolar, protože se tam prodal pouze jeden počítač v hodnotě jednoho amerického dolaru. Tady na druhé straně máme Českou republiku a tam se prodal úplně ten samý počítač. Jo, úplně ten samý. Ale prodal se pochopitelně za koruny, že jo? To znamená za, řekněme, 30 korun. Jo, a nic jiného se v České republice neprodalo. Jo, jenom zase tenhle jeden počítač za 30 korun. A můžeme říct, že hrubý domácí produkt, tedy HDP České republiky, je 30 korun. Tak. No a teď v podstatě jde o to, že když to chceme statisticky srovnávat, tak se většinou tyhle ty údaje z těch ostatních zemí převádějí na dolary a srovnává se to. Jinak řečeno, teď vlastně, když jakoby tohleto bychom převedli na dolary, tak by nám mělo vyjít, že to HDP těch 30 korun převedených podle nějakého kurzu na dolary, tak by nám mělo vyjít, že vlastně ten počítač, jo, v hodnotě 30 korun má v USD, to znamená v těch amerických dolarech, hodnotu 1 dolar, aby to bylo vlastně stejný. Jo? Jinak řečeno, předpokládejme, že ten kurz je třeba 20 korun za 1 americký dolar. Tak, a teď já chci tyhle dvě země srovnat. Jo? To znamená, chci zjistit, kdo má jaké HDP. Jo, respektive, jo, kolik se tam prostě toho celkem prodalo, respektive v které zemi se toho prodalo více. Jo, když si vlastně vezmu USA, no tak USA tam vlastně nic dělat nemusím, že jo, tam prostě vím, že se prodal tenhle ten jeden počítač, to znamená za jeden americký dolar, takže HDP je jeden americký dolar. V ČR se ale taky prodal tenhle ten počítač, ten se tam prodal ale za 30 korun. Když to abych to mohl srovnat, tak to potřebuju, že jo, převést na americký dolary, abych ty čísla mohl srovnat. Takže podle toho kurzu převedu ty koruny na ty americké dolary. To znamená, když jeden americký dolar, jo, pardon, tady má být USD, jo, ne USA, USD, to je značka amerického dolaru, jo, když v podstatě jeden americký dolar má hodnotu 20 korun, no tak 30 korun je vlastně 1,5, ne, amerického dolaru. Jo, jeden americký dolar je 20 korun, no a my máme 30 korun, tak 30 korun je 1,5 amerického dolaru. Jo? No a to v podstatě znamená, že teď nám jakoby vyšlo, že v USA je ten jakoby hrubý domácí produkt, to znamená ten celkový prodej, můžeme říct, zjednodušeně, je menší než vlastně jako v České republice. Jo, ale otázka je, jakoby, jak je možné, že nám to takhle vyšlo? Když přece víme, že v USA se prodalo úplně to samé jako v České republice, tak by nám tyhle čísla přece měly víc stejný, ne? Ono je to právě z toho důvodu, že jsme nepoužili absolutní verzi parity kupních sil. My jsme prostě vzali ten kurz, který teď zrovna platí, a podle toho jsme to převedli. Jo? Ale tenhle ten kurz, my bychom ho jako správně při těchto těch převodech používat neměli. My bychom měli používat takzvanou absolutní verzi parity kupních sil. To znamená absolutní verze parity kupních sil, která se vypočte jako
PD lomeno PZ, to znamená domácí cenová hladina lomeno to zahraniční. A na základě toho nám vyjde nějaký kurz, který bychom měli správně používat. To znamená, domácí cenová hladina je 30, zahraniční je 1 americký dolar, takže jednička, takže nám vyjde 30. Jak řečeno, 30 korun za 1 americký dolar. No a teď vlastně zkusíme úplně to samé, jenom tenhle ten kurz nahradíme tou absolutní verzí parity kupních sil, která se počítá jako domácí cenová hladina lomeno ta zahraniční. Jo, a uvidíme, co nám vyjde. Takže zase USA, tam zase nic dělat nemusíme, že jo. Jeden počítač tam prodal v hodnotě jednoho amerického dolaru, to znamená, jakoby to, ten produkt toho USA je prostě, má hodnotu 1 americký dolar. Včera se taky prodal jeden počítač. No a my v podstatě víme, že se prodal za 30 korun. A když to převedeme tady podle toho kurzu na americký dolary, no tak jeden americký dolar má hodnotu 30 korun. No a my jsme to taky za 30 korun prodali. Zmatili, 30 korun má vlastně hodnotu jednoho amerického dolaru. A vidíte, že teď už nám skutečně vyšlo to, co jakoby v reálu jsme věděli, že vlastně ty produkty, nebo že se vlastně prodalo v USA i v České republice úplně to samé množství. To znamená ten jeden počítač. A teď, když to vlastně jakoby srovnáme v těch hodnotách, tak nám to taky vyšlo stejný. A proč nám to vyšlo stejný? No, protože jsme použili tu absolutní verzi parity kupních sil. Jo? Takže absolutní verze parity kupních sil je vlastně jakoby takovej kurz, kterým když přepočítáme věci, které se prodaly v České republice, tak je můžeme skutečně srovnat s tím, co se prodalo v USA. Jo? Musíme ale použít tenhle ten kurz. Když jsme použili jiný, tak nám to prostě nevyjde, stejně jako tady. Jo? Takže absolutní verze parity kupních sil je tady vlastně takový kurz, který, když vlastně máme nějaký zboží a převedeme ho jakoby podle toho kurzu na jinou měnu, tak to vlastně můžeme srovnat s tím, co se vlastně v tom zahraničí jakoby skutečně prodalo, jo, v tom USA. Jo? Takže to je vlastně jakoby parita kupních sil, jo? Nebo respektive absolutní verze parity kupních sil, která se vypočte takhle. Tak. No a teď v podstatě už máme vzorec pro absolutní verzi parity kupních sil, taky víme, co to znamená. Jo? Ta se právě jakoby používá při tom statickém srovnávání. Jo? To znamená, že se vlastně veme to, co se prodalo v České republice, vypočte se ta absolutní verze parity kupních sil, to znamená ten kurz, podle toho se to převede a potom se to staticky srovnává a zjišťuje se, jestli třeba v USA se vyrobilo stejně jako včera, nebo třeba více než včera a tak dále. Jo? Protože to už se může, protože se použila ta parita kupních sil, jo? Tenhle ten kurz. Jo? Takže to vlastně umožňuje to statistické srovnávání různých zemí. Jo? Tak. No a teď v podstatě jde teda o to, že známe reálný kurz, jak se vypočte, známe absolutní verzi parity kupních sil. Takže teď vlastně, když to dáme dohromady, tak nám v podstatě vyjde co? My teda víme, že vlastně reálný kurz je nominální kurz krát zahraniční cenová hladina lomeno domácí cenová hladina. To je tohle. Což taky můžu vlastně jednoduše matematicky přepsat jako nominální kurz krát zahraniční cenová hladina PZ lomeno to domácí PD. Jo, jenom to NK vlastně šouknu před ten zlomek, jo, což můžu, protože tadyhle je násobení, že jo, jo, to není problém. A taky víme, že absolutní verze parity kupních sil se vypočte jako PD lomeno PZ, to znamená domácí cenová hladina lomeno zahraniční. A když se na to podíváte, tak si všimněte, že vlastně tohleto a tohle je prakticky to samé, jenom je to v obráceně. To znamená, je vlastně tu absolutní verzi parity kupních sil, a tohle, můžeme jakoby semka nějakým způsobem dosadit. To znamená, my v podstatě můžeme ten reálný kurz přepsat jako ten nominální kurz, jo, to tam zůstane, krát, a teď tohleto nahradíme tou absolutní verzi parity kupních sil, jo, ale bacha na to, ty zlomky jsou v obráceně, to znamená, já tady musím napsat 1 lomeno absolutní verze parity kupních sil. Jo? Protože když tadyhle do toho zlomku dosadíte 1 lomeno a tady dole do toho zlomku dáte PD lomeno PZ a začnete to upravovat, tak z toho zlomku 1 lomeno PD lomeno PZ vám vlastně vyjde tohleto. Jo? Takže to skutečně takhle můžeme nahradit. Jo? Můžete to klidně zkusit, sem jenom dosaďte PD lomeno PZ a to 1 lomeno PD lomeno PZ začnete upravovat a vyjde vám vlastně tohle. Jo? Tak, teď to v podstatě ještě můžeme jakoby, že jo, přepsat tak, že to NK dáme sem nahoru místo ty jedničky, že jo, takže napíšeme nominální kurz lomeno absolutní verze parity kupních sil. Jo? A teď vlastně jde právě o to, co jakoby znamená například to,
když tohleto vyjde rovnou jedné. To znamená, my jsme si říkali, že ta absolutní verze parity kupních sil v tom našem případě nám vyšla 30 korun za americký dolar. Jo, to je vlastně jakoby ten kurz, který by měl vlastně jakoby platit, aby to zboží, to stejné zboží mělo jakoby v České republice i v USA po tom přepočtu stejnou hodnotu. Jo? A kdyby nominální kurz byl úplně ten samý, no tak by to znamenalo, že ten nominální kurz v té realitě, jo, ten, který skutečně platí, se vlastně shoduje s tím, jakoby dalo by se trochu teoretickým, jo, s tou absolutní verzi parity kupních sil. Jo? Protože nominální kurz je vlastně ten, který se utváří, že na základě vztahu té nabídky a poptávky, to znamená ten, který skutečně platí. No a pokud je stejný jako absolutní verze parity kupních sil, tak vlastně jo, ten reálný kurz vlastně vyjde 1. Jo? To znamená, když reálný kurz vlastně v tomhle případě, když jsme se takhle převedli, vyjde 1, tak to znamená, že ten kurz, který skutečně platí, je úplně stejný jako ten kurz, který odpovídá absolutní verze parity kupních sil, který se vlastně používá při tom statistickém přepočítávání. Jo? Když se vlastně srovnává ta produkce těch dvou zemí. Jo? Tak, no a právě teď jde o to, že my se musíme dostat k tomu indexu, jo, tomu ERDI indexu. A právě, že ten ERDI index, jo, je úplně to samý jako tohle, jo. Respektive tohleto se vlastně taky někdy nazývá ERDI index. To znamená, ten ERDI index právě vypočteme úplně stejně, to znamená nominální kurz, lomeno absolutní verze parity kupních sil, nebo parity kupní síly, jo. Tak, no a jinak řečeno, tohle je vlastně úplně to samé jako tohle, jo? Jinak řečeno, tohle je vlastně už ten ERDI index, jo? Tak, a my jsme si říkali, že teda, když to vlastně vyjde 30 lomeno 30, jo? Tak to vlastně vyjde teda 1, jo? A znamená to, že ten kurz, ten nominální kurz je shodný s tou absolutní verzí parity kupních sil. Tak, potom ale je taky možnost, že jo, že ten nominální kurz, lomeno ta absolutní verze parity kupních sil, jo, dejme tomu, že nominální kurz bude 60 a parita kupních sil 30. Tak nám to vlastně vyjde 2. Jo, to znamená větší než 1. Jo, no a pokud nám to vlastně vychází větší než 1, jo, tak se vlastně říká, že ta měna je takzvaně podhodnocená. Jo, je podhodnocená. Jo, to v podstatě jakoby znamená, že když se na to podíváme, tak vlastně jo, ten nominální kurz, že jo, je 60 korun za americký dolar, to je tohle, a ta absolutní verze parity kupních sil je 30 korun za americký dolar. Jo? Takže vidíme, že v podstatě jakoby v reálu vynakládáme za tu měnu mnohem víc, jo, než bychom měli při tom, kdy platila absolutní verze parity kupních sil. Jo? Takže tady v podstatě jde o to, že kdyby se to šouplo, ten kurz se změnil z 60 korun amerických dolarů na 30 korun amerických dolarů, tak ten tomu posunu z těch 60 na 30, tomu se říká takzvané zhodnocení. To znamená, teď vidíme, že teď jsme tady na tom, takže ta měna je takzvaně podhodnocena. Jo? Posun z 60 korun za americký dolar na 30 korun za americký dolar je takzvané zhodnocení. No ale my jsme pořád na těch 60, takže vlastně ta měna je vůči té absolutní verzi parity kupních sil takzvaně podhodnocena. Jo? Protože by měla být zhodnocena, aby jsme se dostali sem. Takže teď v tuhle chvíli je podhodnocena. Jo? No a potom je pochopitelně ještě další možnost, že jo? Nominální kurz lomeno ta absolutní verze parity kupních sil, jo, vyjde třeba 15 lomeno 30, to znamená vyjde, když se dobře počítám, žádná celá 5, no a tomu se říká, že je vlastně nadhodnocena. Jo, ta měna. To vlastně jakoby znamená, zase nominální kurz je teda 15 korun za americký dolar a absolutní verze parity kupních sil je 30 korun za americký dolar. Jo, takže správně za americký dolar teď vynakládáme méně, než bychom měli u té absolutní verze parity kupních sil, protože tady za americký dolar vynakládám 15 korun, ale tady je tady víc, to má 30 korun, takže teď jakoby v reálu, když platí ten nominální kurz, tak vlastně v reálu jakoby za to USD vynakládám
méně, nebo vynakládáme méně korun. Jo? No a zase ten kurz by se teda měl, jakoby, aby se shodoval s tou absolutní verzí parity kupních sil, by se správně měl šoupnout na 30, tomu se říká, když se to šoupe z 15 na 30, ten kurz, tak tomu se říká takzvané jo, znehodnocení, to znamená, ten kurz by měl znehodnotit, to znamená, teď je vlastně jakoby nadhodnocen teda v tom případě, že jo, protože by měl správně znehodnotit, jo, tak je jakoby moc nadhodnocený, jo. Takže tady v podstatě jakoby vidíme, že když je to vlastně rovno jedné, ten ERDI index, tak vlastně ten nominální kurz se rovná absolutní verzi parity kupních sil, jakmile to číslo bude větší než jedna, jo, to nemusí být jenom dvojka, jo, ale prostě větší než jedna, tak je to, tak je ta měna podhodnocená vůči té absolutní verzi parity kupních sil, a když je to menší než jedna, zase nemusí to být 13,5, ale prostě menší než jedna nějaký číslo, jo, který je menší než jedna tedy, tak zase je to, ta měna je nadhodnocená, jo. A jenom připomínám, nominální kurz je v podstatě ten kurz, který prostě platí jakoby v tom reálu teď, v tuhle chvíli, a absolutní verze parity kupních sil jakoby je ten kurz, který by měl platit, jo, aby ty statky prostě mohly být statisticky mezi sebou dobře srovnávaný, jo, nebo ty země, aby mohly být prostřednictvím těch statků mezi sebou srovnávaný, aby jsme vlastně dokázali říct, jo, která země vlastně vyrábí víc třeba než ta druhá a tak dále, tak dále. Jo? Takže to v podstatě byla problematika ERD indexu a nás teda zajímá hlavně tenhle ten vzorec. Jo, pochopitelně nemusíte, já jsem to tady značil, nebo snažil jsem se to značit česky NK jako nominální kurz AVP a VPKS absolutní verze parity kupních sil, jo, ale to ERD, ten ERDI index, jo, napíš jenom INO jako index, jo, můžete třeba najít, že se někdy značí E lomeno DF lomeno E D a tady je F PPP. Jo, a je to úplně to samé jako tohle, jo, tohle je prostě nominální kurz a tohle je absolutní verze parity kupních sil. Jo, protože tohle to vlastně to FPPP je vlastně jakoby anglická zkratka, jo, pro tu paritu kupních sil, jo. Ale jenom to je jenom, kdybyste to jako náhodou někde viděli, jo, tak je to úplně to samé jako tohle. Jo? Takže ten ERDI index vlastně má teda takovýhle vzoreček, nominální kurz lomeno absolutní verze parity kupních sil nebo absolutní verze parity kupní síly.